OK lidi, v dnešním videu se právě zaštíme na setupy youtuberů, Fortnite youtuberů, streamerů a tak dále, takže pojďme na to. Jako první, jako se pojďme, je MG Fitman, takže se pojďme podívat, je to Fortnite streamer, youtuber, určitě ho znáte. Jako má to tam docela malý, takhle z prvních pocitů, co vidím, ale má to tam wow, OK. Má tam hezky uspořádaný a posvícený všechno. OK, má jeden monitor, druhý. A tady je skřínka, předpokládám, hele, je, proč ne, jak mi se strašně líbí tady to MG Fitman logo, to je hrozně hezky. To se mi lepší, tak jo. OK, ladnička. Děkovat Japoncovi, který... Aha, počkej, já myslel, že to je nějaká společnost a to je Japonec jako někdo z chatu, já koukám, OK. Chodí pravidelně na moje streamy, protože Japonec tady tu krásnou lednici zasponzoroval. Počkej, jakože on mu ji zaplatil? On vybíral na ledničku peníze? OK, proč ne asi? Pojď, ale hezká lednička, to jakoby... Lednička byl dobrý nákup, to cením, že na to vybral, protože já mám taky ledničku, jo, každý, kdo má ledničku, tak má prostě W v životě, protože prostě nemusíte chodit normální ledničky. Leda, že byste měli normální ledničku za sebou, ale to nechcete, že mít za sebou ledničku, to není moc flex. OK, má živý kitky, to je zajímavý, to je dobrý. Musí je zalévat, ale jestli vydrží, tak už. Pop figurky, to sbírá skoro každý, kámo. CDčko od mýho oblíbeného interpreta René Dank. René Dank, to tak o toho jsem snad nikdy v životě nic neslyšel. Nebo možná jo, něco, ale nejsem úplně asi cílovka, pardon. Jako tak to je hustý, že mám pepsený CDčko. A to je, počkej, co máme ještě napsaný. MG Family, OK. MG Fitman number 30, OK. World's largest selling comic magazine. Jo, proč on sbírá ty pop figurky toho, tak to udělali v tom stylu prostě nějakýho, OK. Supermana nebo tak něco. Tady máme MG Fitman, předpokládám, The Streamer Superhero, OK. Petardy, brach, to je nějaká hláška, předpokládám. Hele, je to hezký, hezky to kluci udělali, to bych taky chtěl. Jo, kdyby mi to někdo udělal, abych se nezlobil. Ale musel by to být hezký, že jo. Tohle je hezký. A tady dokonce se bude psát ty borci, co toto udělali. Dobře, cool. Ale je to hustý, hezky vystavený takhle pop figurky a všechno. Taková fajn polička, taky něco takového jsem chtěl, ale já tady na to nemám prostor, jo, prostě nevešlo bys to, nebo by to nebylo vidět, takže by to ztrácelo jakoukoliv hodnotu, takže jsem se na to vybodnul na nějakou poličku. Když už něco mám nahoře, BMW safety car, M5 z pumpy, no a prostě zbytek vás nemusí zajímat. To je hezký, tady ta polička je hezká, má tam hezký ty nanolífy, hezká barva, zvolili takovou barvu, která úplně nebije do očí, takže vás úplně neoslní. A tady je skřínka, předpokládám, hele, je, proč ne, jak mi se strašně líbí tady to MG Fitman logo, to je hrozně hezký. To se mi. Jako má to hezky, jako přiznávám, má to hodně hezky podsvícený, to je fakt pěkný, to se mi líbí. Tak, pojďme se přesunout na ten hlavní ten. Počítač tam vidím krásný, ten je nádherný. Softboxy, nebo spíš, jak se vidím, GoXLR, taky to menší, TC Helicon, OK. Stream Deck, to musí být. Má tady jeden monitor, to je možná ten druhý počítač, předpokládám. Tady má nějaký stativy, koukám. Tady má jedno světlo, tady má kamerku, webkamerku. Jasně, protože on streamuje na těch více platformách, takže to potřebuje na ten TikTok třeba. To je dobrý, proč ne? Tady ten monitor má v režimu pivot, takže ho má jakoby otočený na výšku. Předpokládám, že jdeme mít chat ze streamu, protože nějak nevím, proč bych ho měl takhle otočený. No, kabeláš jako chtěl by pořešit, co si budem. Má jeden monitor, to je hustý. Jakože já znám většinu lidí, co si nedávají monitory nad sebe, protože je to takový, že prostě koukat nahoru, ale na jednu stranu možná to nemusí být špatný, když na tím tak přemýšlím. Takže tady vidíme počítač, mě zajímalo, co má v počítač. Má i shroom, jak se jmenuje ten mikrofon. Shure, tak se jmenuje ten mikrofon. OK, takže jsme na shroom ten mikrofon. Tak fajn, jak to potom pohoda. Tady to je Glorious, no, co to je nějaká jiná myška, to zkusím, se dostane. Sluchátka vidím nějaký. Tak bohužel jsem dozvěděl, co to je, ale má 480. OK, bráško, to je docela cool. Já mám 3090, takže tohle je docela W grafika. Ještě mají jako Supreme, to je ta nejdražší verze nebo nejdražší alternativa, to mám taky. Co to je za myšku? To je určitě nějaká. Steel Series. OK, pěkný. Ale pěkná a bude odlehčená určitě. Hezká, vypadá Glorious trošku. Má cool studio, já bych řekl, že jako on není už malý youtuber, jo, on už je docela velký, jakože já si pamatuju MG Fitman, když začínal. Podle mě měl tak 20 000 followerů na Twitchi a fakt byl malý. Já ani nevím, kolik má teďko, já se musím podívat. Kolik má vůbec teďko followerů? To by mě zajímalo. 73 000, hej, tak to není až o tolik víc. To jsem říkal, že. A jak on streamuje na multiplatformách, jo, zase na tom pozor, na tom YouTube má 112 000 odběrů, což je fakt jakože raketa, to už je huge, reálně. Jako jinak mimochodem má v nadpisu napsaný, že studio stálo 200 000 korun, takže hele, na to, že to stálo 200 000 korun, což mi přijde, že to je trošku pod cenou, že možná to je dokonce to stálo více všem všude, ale počítal tam asi nejspíš jenom klávesnice, monitory, počítače a tak dále. Nepočítal tím klimatizaci, ty nanolíf a všechny další věci. Tak to je dost pěkný. Myslím si, že takových krásných 10 z 10 bych mohl dát. Další, na koho bych se mile rád podíval, je Pajus. Pajus je člověk, který kdysi streamoval hodně. Teď
teďko aktuálně už tolik nestreamuje, spíše natáčí videjka na YouTube a musím říct, že mu to krásně jde. Jako když se pojde, tak ty čísla jsou jako nádherný na to, že točí Fortnite, jo. Je to super na to, že točí gaming, takže proč ne? Nicméně možná se pojďme podívat na jeho setup. Okay. Wow, jo, má ten velký monitor. Hej, tak tohle bude zajímavý, to na tohle jsem zvědavý hodně. Ok, první, co tu vidím, tak je tady ten krásný Kallax, to je klasika, jak říkám, Kallaxy má úplně každý, někdo se to ozdobí tím, že tam dá dvířka, někdo se tam dá zase taky ty boxíky. Každopádně on prostě tam to nějak spojil. Tady vidíme, co má tady za mešku, má model Očko Gloriusku, má tady Fortnite Lamu, nesmí prostě chybět, jo, Fortnite Lama nesmí chybět, když Pajusk primárně Fortnite content creator. Tady vidíme všechny ty bandlíčka, co si koupil a tak dále, sluchátka, tady vidíme, co má, ok, cool. Nintendo Switch, to si koupil kvůli tomu Fortnite skinu drahýmu, teď nevím, jak se jmenuje přesně, napište mi to do komentáře, když tak. Tady vidím pop figurky z Fortniteu, cool. Tady vidím softbox, hele, má tam ještě akustiku a nějaký světýlka LED, což je příjemný. Musím říct, že to by mohlo vypadat hodně dobře v noci, ale to asi tady takový závěr neuvidíme. Má JBL sluchátka, fajn, model Očko, Galaxy Buds 2, jasně. Má šildovku Free Fortnite, to vyhrál nebo dostal, těžko říct, ale on by to asi mohl vyhrát, protože hodně hrával tu. Tady má nějaký věci od Alkana, má tady náramek, má tady pop, jak se jmenuje, takový ten pop socket prostě na mobil, jo. A podepsanou kartičku od Alkana, to je hezký. Tady vidím minty, pickex, hustý, kámo, to je flex mít tu kartičku, tu já třeba doma nemám. Jo, tady vidím ještě ty všechny bundly, co si koupil, kámo. Pajus je do Fortniteu strašně zažraný. Já mu to přeju, že teďko mi tak vybouchl, protože Pajus je jeden z mála lidí, který v ten Fortnite fakt hrával furt, jakože si myslím, že neměl jako nějakou další pauzu, když tam nepočítám třeba maturity, když tolik nevydával, ale jako jel furt, což je hustý a cením ho. Nicméně, pojďme zpět možná dál na ten jeho setup konkrétně, na ten počítač. Tak, co tu vidím? On s tím původně ve vedlejším pokoji, nicméně vidím ta softbox nějaký nebo light ring, ok, mikrofonek tady. Velká podložka pod počítač i pod monitory, myšku, klávesnici, prostě pod všechno, jasně. Tady je druhá webka. K čemu je tady ta webka? To je jako když točí, jo, já vůbec netuším, k čemu to je. To nebude asi na jeho obličeji, že ne? To prostě to nějak nevychází, že jo. Rameno je Rode PS1, to má skoro každý, jo, a mikrofon bude ten Blue Yeti, ne? Nebo tak něco, jasně. Klasika. Logitech Bio 4K, to byla první jinak ten podstavec, kámo. Co ti dává? Hele, to byla první kamera, kterou měl snad Dodo, nebo jakoby webka, já vím, že to nosil ke mně, když jsme točili úplně prvotně videa a byl to mega hustý, takže hustý, hustý, hustý. Jinak setup dvě myšky, on má dva počítače, Pajus má dva počítače, ne. Jo, tady vidíme Xbox, protože hraje na páčkách, ty hustý, ten monitor mě zajímá. OK, ROG Strix, hustý, 180 Hz, to není špatný. Tyva, 49 palcový monitor zaoblený od Asusu. Hele, jako asi proč ne, jestli mu to vyhovuje, mně to by to třeba přišlo trošku moc, too much. A jo, on teda takhle používá, jo, takže si používá tady chat, tady Discord, tady stream, tak asi chápu plně jako využití toho monitoru. Ida Zen, to je stůl, který mám já, myslím. Herman Miller má židli, tak ta stála asi raketu, to se nebudeme ptát. Jinak kabeláž skvěle pošéfená, velký plus pro Pajuse, protože jako tohle je jedna z mála kabeláží, která vypadá fakt docela i slušně. Alza Gamebox 1060, toto není moc úplně silný, nevím, jestli to utáhne, ale jestli má dva počítače, to bohatě stačí, ale těžko říct, jestli má dva, pojďme spojat. To je jeden počítač, jistě. Počkej, má fakt jeden počítač, tak to respekt, že to na tom stíhá, ale to je, hoši, zase budu rád podat, že tohle je víc než rok starý videjko, jo, takže tak. A tady postel, tak to je hustý, jak to tam se všechno fitlo do toho pokoje, to je cool, to je třeba mega cool tohle to. Má větrák, ok, aspoň něco, protože já si říkám, že to jako v těch vedrech to musí být hardcore, ale má větrák, takže aspoň něco. Mimochodem teda Pajus má zajímavý studijko, asi nemůžu říct, že je lepší než MG Fitman, prostě jako sorry, já chápu, že to je rok starý, teď už má možná úplně jinou techniku Pajus, nicméně má to příjemný a nahrání a na takový to menší tvoření kontentu v té době, protože teď tvoří fakt hodně aktivně, tak si myslím, že to v té době stačilo, teď má doufám už něco lepšího. Kdyby měl, tak klidně napište, já se na to podívám. Nicméně, docela v pohodě sub, dal bych tomu 7,5 z 10 a Fitmanovi nechám 9 z 10, protože prostě to měl cool. Měl tam mnohem méně místa, než Pajus mi přijde, ale to je jenom takový asi možná osobní názor. Tohle je všechno, pokud byste chtěli další video, jak by někomu budu hodnotit nějaký sub, tak napište, když tak komu a já se vám loučím, mějte se pěkně, čau.